V sobotu 15. září se od 17 hodin konal v kostele Nejsvětější Trojice v Kameničkách další z koncertů v rámci kulturního léta 2018. Tentokrát návštěvníky čekalo skvostné vystoupení talentovaného houslisty Jana Mráčka a souboru Barocco Sempre Giovane. Jan Mráček patří mezi nejvýraznější osobnosti mladé generace českých houslistů. Narodil se v roce 1991 v Plzni a na housle začal hrát v 5 letech ve třídě profesorky Magdalény Mickové. Od roku 2003 studoval u profesora Jiřího Fischera a v roce 2013 absolvoval s vyznamenáním na Pražské konzervatoři, dále na univerzitě ve Vídni pod vedením koncertního mistra Vídeňské filharmonie Jiřího Pospíchala. Nazbíral mnoho významných ocenění v soutěžích. Navštěvoval kurzy Václava Hudečka, jimiž začal počátek dlouhé a plodné spolupráce. Mezi největší soutěžní úspěchy patří první místo v soutěži konzervatoří 2008 a vítězství na mezinárodní soutěži Beethovenův Hradec v roce 2009. Jan Mráček se stal nejmladším laureátem mezinárodní soutěže Pražského jara 2010 a v roce 2014 získal první cenu v mezinárodní houslové soutěži Fritze Kreislera. Od roku 2011 je nejmladším solistou Symfonického orchestru Českého rozhlasu. Jako solista vystupoval Jan Mráček s mnoha orchestry v zahraničí a téměř všemi českými regionálními orchestry. Byl poctěn pozváním maestra Jiřího Bělohlávka na post hostujícího koncertního mistra České filharmonie, kde působí i v současnosti. V roce 2016 vydal CD s kompletním dílem Antonína Dvořáka pro švýcarské vydavatelství pod taktovkou Jamesa Juda a s klavíristou Lukášem Kalanským, které sklidilo excelentní kritiky. Jan Mráček hraje na housle italského houslaře Carlo Fernando Landolfiho, vyrobené v Miláně v roce 1758, kterému velkoryse zapůjčil Petr Bidulf. Soubor Barocco Sempre Giovane se do Kameniček rád vrací, je to komorní soubor složený ze špičkových mladých českých profesionálních hudebníků. Byl založen v roce 2004. Přestože se původně specializoval na interpretaci skladeb vrcholného baroka, dnes jeho repertoár obsahuje skladby všech slohových období, včetně hudby 21. století. V premiéře provedl i řadu skladeb současných autorů. Barocco Sempre Giovane spolupracuje s předními českými i zahraničními umělci. Zvláštní pozornost věnuje spolupráci s mladými umělci, laureáty významných mezinárodních soutěží, zejména s vítězi soutěží Pražského jara, soutěže Fritze Kreislera ve Vídni, královny Alžběty v Bruselu a Čajkovského soutěže v Moskvě.